vám ukázala porážka 0-5? Tak řekl bych, že je to pro nás až krutej výsledek, byť Angličani byli jednoznačně lepší. Ta jejich útočná síla je neuvěřitelná. A prostě ta pohoda Sterlinga spol vepředu s Kaneem, spolu s Kaneem a těma mladýma klukama, obrovský zrychlení a velká kvalita. Nicméně já nemůžu prostě vytýkat klukům, že by nepracovali, nechtěli hrát. Nakonec myslím si, že v druhém poločase jsme si zasloužili dát aspoň jeden gól, protože jsme tam měli několik příležitostí ke střelní brance a chtěli jsme s tím výsledkem něco udělat. Dali jsme tam ofenzivní hráče. Od druhém poločase jsme hráli na dva útočníky už. Takže potom ty nešťastný góly, který nám tam padly, tak o to je to krutý. A já věřím tomu, že samozřejmě musíme ocenit soupeře, že má velkou kvalitu. Ale zároveň bych chtěl říct, že určitě naše kluky nezatracujeme a že budeme pracovat dál a ty další zápasy domácí, které nás čekají, kvalifikaci pro nás budou hodně důležitý. Ještě k tomu hernímu projevu, zvlášť v prvním poločase, tam se zdálo, že opravdu jste hodně zataženi. Tomáš Kalas i naznačoval, že to byla částečně taktika. Tak s čím přesně hráči šli do zápasu? A jo, tak samozřejmě takovýhle kvalitní tým nechat otevřeně velký hřiště, tak si dokážou s tím poradit. A bylo vidět, že vlastně v tom prvním poločase těch šancí soupeř moc neměl. Byli na míči silní, ale moc šancí neměl. Pravda, že my dopředu taky ne, ale ten každý zápas má určitý vývoj a věřili jsme, že bychom mohli v tom druhém poločase potom být nebezpečnější, což se i ukázalo, ale už jsme bohužel inkasovali toho prvního góla po krásné akci. Ten druhý do šatny byl krutej, myslím si, že to bylo hodně přísná penalta, ale nicméně už to bylo a ten soupeř potom přidal ty góly, který dal, tak to už byl takový zmar, ale myslím si, že kluci hráli do konce, že chtěli dát nějaký gól, aspoň ten jeden, a ty diváci, kteří tady za náma přijeli, tak zaslouží obrovský dík, protože fandili, pozbuzovali, když ten výsledek byl špatný, tak chtěl bych tímto určitě za celý tým poděkovat. A už jenom poprosím stručně, je pro vás útěchou remíza Bulharska s Černou Horou? Tak v této chvíli na to nemyslíme. Jako, stejně to bude o nás a na hřišti, takže nevím, to si rozebereme a uvidíme.